přátelé a kamarádi, tak jsme se dostali do Štrbského plesa, zrovna tady začíná pršet, tak se ještě půjdeme podívat, doufám, že zase nezmokneme jako už dvakrát, ale to bychom pro vás neudělali, tady se ještě podívejte kolem, jak to tady vypadá. Tady tím směrem jezdí Ozubnicova tramvaj, tomu říkám. Vypadá to, za chvíli uvidíte, má to ozubiny kola. To jede do Štrby a tady ještě vám taky ukážu kolem dokola, abyste viděli. A tady za mnou jsou vidět ty šaliny, já tomu říkám vlastně pološalina nebo vlak, se kterým se dostaneme zpátky do Popradu. Tam nebydlíme. Tam vzadu jsou ještě vidět hory zahalené do mraku. Tak, jdeme na to. Přátelé a kamarádi, je tady 20 stupňů, jinak dneska je 23. července 2018. Tady se můžete podívat na jídelní lístek. Hodok 102 Ečka, Vídecké párky 104 Ečka. Tady Verunka u stánku se suvenýrama, tam se mi líbí vždycky nejvíc. Tak přátelé a kamarádi, se to tady za posledních několik let, co jsem tady nebyl, změnilo. Je to tady vyloženě dělané jako velká turistická atrakce. Hromadu stánku s jídlem, pitím, ale za takzvané vysokomorské ceny. Tady je nějaký dřevěný nádobí a hříbečky, no, tam je spůjčem na kol, jo, na 4 hodiny si půjčíte za 7 Eček kolo, no, a jo, jde to. Máme se jaký velikánský parkoviště a tamhle se podíváme jako směrem na to nádraží. A dokonce i tady mají medvědy. Nazdar. A tamhle tím směrem se dostaneme k veliké louži. Verunka dostala chuť na zmrzlinu, tak si dáme společně čokoládovo-vanilkový mix. Tak jsme se dostali na samý okraj velké louže Tatranské chlouby Štrbského plesa. Tady ještě je pohled na tabuli. Tady se, přátelé, kamarádi, můžete podívat na celé jezero. Co to je?
Hora děti. Tady máte pohled na jezero ještě ze zádu, pěkně osvětleno slunkem. Vamos, vamos.